Nakladatel si Dharmakaya jsem založil v roce 1992. Bylo to v rámci snah lidí kolem tehdejší buddhistické společnosti. Jsme chtěli vydávat buddhistickou literaturu a nebyl tady k tomu nikdo, kdo by se toho chopil, tak jsem to vzal nakonec jako soukromou iniciativu a už mi to zůstalo 20 let. Předtím jsem vydával samizdaty, takže jsem vlastně na to víceméně plynule navázal i tematicky, i že jsem už měl vlastně aspoň trošku nějaký zkušenost. Z toho, že jsem začal vydávat nejdříve buddhistické věci, tak se ukázalo, že to je příliš specializovaná záležitost, tak jsem potom se začal více soustředit i na orientální kulturu všeobecně, indickou, čínskou, japonskou, tibetskou. Takže jsem nevydával jenom buddhistické věci, ale i povídky, básničky. Máme do dneška řadu poezie, japonský, čínský, kterou vydáváme už asi 15 let. Po zhruba 10 letech jsme začali vydávat více i jiný okruhy. Vydávali jsme jednak alternativní psychologii nebo alternativní kulturu. Posledních 5 let vydáváme hodně i knížky pro ženy, pro rodiče, i pro děti, což je daný trošku mojí osobní zkušenosti, že mám 12-letýho syna, takže mě vlastně ta tematika dospívajících dětí zajímá osobně. No, za tu dobu těch 20 let jsme udělali něco přes 200 knížek, to znamená, že ročně vydáváme 6, 10, 15 knížek podle toho, jak to vyjde ten rytmus té práce.